Dneska vítám u dalšího videa a budeme hrát hru Nova. Jsem to troška dohrál. Takže už to vím, jak to dělat. Jsem to jednou vyzkoušel a napište mi do komentářů, co se dá ještě tahle hře dělat. A dejte lajky. Až tady bude 100 000 lajků, tak dám další video. What? Okay. Tak. Blesky. 10. Kdybyste viděli, co to tady šuštím, tak jsem moje posteli. Kdybyste se ptali. Já nebudu nikdy asi dávat webku, musím to rozhodnout. Pokud chcete, abych měl webku, tak napište do komentářů. To odnavím. Stop! Zase ta příšera. Ne! Tu jde těžko zabít. Co to je? To si zkusíme zabít pistolu. Napište mi do komentářů. Bum. Stop. Koukejte. No. Koukej. Bum. No trefil mě. Co? On se pohybuje. Neumírem. Já tě třeba bouchnu. Ne, tak zkusím. Zkusím tě bouchnout do toho. Nechci to říkat, ale bouchnu toho do toho. Počkejte. On mu stojí. Nebudem to řešit, ale on mu stojí. Jako chvíli. Tu. Stop. Ne. Víc. To, že nemůžu. Tu máme jezdit s kratkou. Tu jdeme na zpátek. No tak dobrý. Tak. To moje sestra mě bude otravovat, takže vy víte.
Oh! Vy víte co, jak mě bude otravovat. Tak. Tak. Možná. Jo, dodělám správně. Tak. O, dobrý, dobrý, dobrý. Mám výhodu, počkejte, a teď. Tak máme to. Počkejte, ticho. Tak. Ticho. Tak, dobrý. Dáme poslední kolo. What? What the fuck is? No. Tohle bylo dobrý finále. Co to? Co to je? Ty pangoďák? Co to je? Co to je za moba? Hej, co to je? To bylo divné, nebo divný. Jo, a to tak určitě ty Tak, pokud se vám tohle líbilo, dejte like, zatím čus.